Takže já vás opět zdravím u hraní hry Harry Potter a tajemná komnata a jak si jistě dobře pamatujete z minulého dílu, tak dnes nás čeká pátrání po přísadách do mnoholičného lektvaru a tentokrát pátráme v Snapeově kabinetu, nebo bychom měli teda pátrat ve Snapeově kabinetu. Ale první si tu ukradnu pár fazolek, teda s dovolením. Takže tohle by mělo být někde tady, pokud se nepletu, ta Snapeova učebna. Je tomu tak? Je tomu tak, asi jdeme správně, když nás to sem pustilo. Máme fazolku krytou, tady ještě jednu, a zase až tak důkladně to sbírat nemusím, ne. Tak, tohle vypadá nebezpečně tady. Tady se mi teda jako nelíbí až tak moc, jak bych asi chtěl. Pavouku, dej mi pokoj. Počkej, teď nevím, jestli máme jít dolů nebo nahoru, ale podíváme se první nahoru. Tohle nic z toho se očarovat už nedá, tak teď rychle ještě, ať to stihneme. Tak, a jsou tady truhly, takže jsme měli jít dolů. Žabička. A druhá žabička, tak kvůli tomu jsem sem teda vážně chodit nemusel. Životu máme dost. Stále zatím mám i jeden lektvar, takže jsem docela v klidu. Nemusím se bát, že bych měl někdy teď v dohledné době tady zbytečně umřít. Tyhle schody jsou teda nadizajnované trochu nevhodně, to by se páni architekti asi chytali za hlavy, ale nevadí. A tady už to proskočíme. Skoro mi to nevyšlo, ale dobré. Tady asi potřebujeme vodu. Ještě, že to zaplní tu nádrž, tak akorát. Takže jedna, druhá stěna, opět v ní nic nebude. Truhlička, tak co? Tady by mohlo být něco, v kartička, že by? Výborně. A už jich máme tolik, že jsme dostali za odměnu druhý životek. Tak to je krásné. Tahle stěna vypadá dost zvláštně. Co to... Jo, tak to se tak dlouho otvíralo. Já jsem přemýšlel, co se děje. A druhá kartička. Tak to jsem rád, že jsem to neescapoval rovnou, že se můžeme podívat na obě dvě. Tohle je nějaký Crispin Kronk. Poslán do Azkabanu za to, že pokračoval chous Swing na své zahradě navzdory opakovaným upozorněním. No, vypadá trošku sám jako Swinga. A co tahle? Glenmore Peaks. Proslavil se zabitím morského hada z Kromeru. OK. Tohle už jsme, myslím, minule viděli, tak za tohle jsme dostali teda odměnu v podobě dalších životů, což je fajn. Určitě se nám to bude v pozdější fázi hry hodit daleko víc. Tak. Předpokládám, že první potřebuji dostat sem ty dva šneky. A pak nám to až ukáže, kde se nacházejí, nebo nám to sem vyhodí dva ty další kraby. Že jo. Nebo je to zvedne s tama, aha, dokonce. No, s vama je taky práce, krabíci. Než vás člověk dostane tam, kde má, to je práce, ježišmar. Já ho tam snad netrefím. Počkej, tam se dalo vlézt dovnitř? Jo, tam je fazolka, tak možná bych se mohl podívat na druhé straně, jestli tam něco není. Že tam je fazolka, vidím. Tak by tam teoreticky mohl být ukrytý i... nějaký zajímavější objekt, třeba kartička, no nebo žabka, ta se taky hodí. Teď už ale tam musíme dostat hlavně tady tuhletu potvoru. Co je? Téměř nadlidský úkol teda. Tak Lumos už vidím, kde působí, působí tady, takže bez něj bychom se asi dál ani nedostali. Ještě první odčarujeme tady tohle. Aha, ne, dostali bychom se, ale... A nic víc než fazolky tu nebude? Asi ne. Ne, musím se vrátit, já jsem myslel, že si tu cestu aspoň trošku zkrátíme tím pádem, tak prý ne. Půjdeme klasickou cestou, tou, kterou nám hra doporučuje.
šup. A pokračujeme v krasu jízdě. Ty už buď potichu, prosím tě. Další skvorejši, nebo já nevím, jsou to třaskaví skvorejši, nebo ne? Je to tak myšlené? Jak ho to tam chudáka přivřelo, ale teď. Další karta, pěkně, tak ještě první se postaráme o tohleho. O tohle a pak až se podíváme na kartičky. Zales. Tak, tam máme ukládací knížečku, takže první uložíme, ať máme kartu jistou. Ty se vrať, prosím tě, kam patříš. A tady je ještě taky něco, tak to vypadá na další kartičku. Co, stříbrnou? Výborně. Tak to je paráda, další dvě karty. A už je mám i uložené, tak se jdeme na ně podívat. Takže máme tady Honoriu nad Kombovou. Založila společnost pro reformu čarodejnic. Žila do roku 1743. A co tady? Cornelius Agrippa. Toho si pamatuju, ten byl zmíněný, myslím, že hnedka v prvním díle ve vlaku, že mu chyběl Agrippa Ronovi do sbírky. Oslavovaný kouzelník uvězněný nekouzelníky za svá díla. Aha, tak jo. Chudák. Ale tak třeba se díky kouzlům z vězení nakonec dostal, to nevím. To se spoustě kouzelníků a čarodějnic prý povedlo, podle různých informací, které jsem se dočetl v různých dalších zdrojech. Ježíš Maria, zase ty potvoro. Aha, to jsem asi sem neměl chtít, nebo měl, nebo... Počkej, já už, aha, já vím, já si musím tady pohybováním těchto srandiček totiž udělat cestu tak, abych se tam dostal. Počkej. Teď mám... Ježišmarja, jsem z toho úplně zmatený. Teď se nedostanu vůbec nikam teda. To vypadá. Teď bych se měl dostat do té zelené cesty tam vlevo, takže se jdeme podívat na zelenou, co tam bude. Ježíš Maria! Tož toto jsem teda nečekal. Já jsem myslel, že to jede akorát navrch, že na to dopadnu hezky pěkně. No. Jo, takhle, já jsem myslel, že vylézám úplně na jiné straně, no nevadí. No nevadí, tak takhle se nedostanu asi nikam vůbec. Ne. Teď už bych se někam dostat měl. Teď už by tam teoreticky něco fungovat mělo, pokud dobře chápu. Ale nevím, kam se dostanu. Předpokládám, že se mám dostat do těch... Do těchto dveří, ne do tohoto. Ale tady se dá něco odemknout. Takže... Aha, takže ještě můžu prohledat tohle a tady budou karty určitě. Ne, tady ne, proč tady jsou fazolky? Já vím, že se to může hodit, ale tak... Kvůli fazolkám jsem fakt sem nepotřeboval chodit. Ale sem se dostanu taky, tak je to dobré. Tak aspoň mi to vyšlo tak pěkně. No, tak to jsem teda se... Namáhal úplně zbytečně, to mě mrzí. Jo, teď by to mělo snad sedět už konečně. No tak to vypadá, že jsem konečně uspěl tady v této skvělé hádance. A jsme ve Snapeově skladišti, haha, já jsem věděl, že se sem nějak dostanem. Tak, vezmu si to teda. Proč si schovává takhle fazolky, tomu nerozumím. Však to není tak vzácné zboží, ty pakuj. Aha, tak to ještě nejsme v Snapeově skladišti, to je ještě složitější.
Fuj, teď jsem se ale skoro netrefil. Jej, teď jsem se teda ale taky skoro... Co? What? Asi sem bych neměl, dokud to nezmizí úplně. No, tak asi to bylo tím, protože tady mi nic životy neubírá. Evidentně. Tak pojď, dělej. Pohybuj se. Jedeš strašně pomalu na můj vkus. No tohle je teda cesta do pekel. Tak ale snad už bychom se mohli přiblížit k tomu cíli našemu. Co tady? Kartička, tak to potěší vždycky. Ukaž, co je v kartičce. Grogan Stamp. Populární ministr kouzel jmenovaný jako 1811. Aha. Tady fakt může být hodně rozmanitý počet lidí. Tady jsou kuchaři, kouzelníci, lidi, co vlastně neudělali vůbec nic zajímavého. To je fakt jako zajímavá sebranka na těch kartičkách, teda podle mě. No. Teď musíme se dostat zase nahoru. Po tom, co jsme hopsali úspěšně dolů. Ten jsem se málem trošku rozbil, ale nevadí, vyšlo to zatím bez problémů. A tady je něco ukryté. A děkuji za info. Děkuji za info, tentokrát nám to dokonce ukázalo přesnou polohu toho, co budeme hledat. Po okouzlení tím Lumusem. Ježišmarja, jsem zapomněl, že tím nemám chodit. Nazdar, jednou Rictusem pra druhé a tady je bedna, tak tady bude určitě, doufám, karta. Pojď, stříbrná. Ne, fazolky nechci. Oni se hodí, ale vždycky, když najdu v tajné místnosti fazolky, tak nejsem spokojený. Tak, další fazole. Ježiši, to jsem se lekl. Tak, od vás mám pokoj. Aha, tak od tam toho asi úplně ne, když jsem ho hodil tak pěkně. No. Super, nevadí. Nevadí. Musíme akorát sebrat znova kartičku. A dávat si větší pozor tam při skákání. Tak, teď už jsem zase zpátky tady dole. Ten se zajímavě proletěl, ten. On ještě žije, chudák, takhle. Nebo respektive spíš přežívá. Tam se asi neobrátí. No, tak už bychom snad mohli něco zajímavého najít. No jo, je to tady, tohle určitě hledáme. Výborně. Výborně, první ingredienci pro Hermionku máme. Tak co pak schovává Snape tady v truhle? Asi nějaké přísady, předpokládám. No, kartičku! Tak to mě Severus překvapil. Ukaž, co tu máš, Severusy. Gunhilda of Gorsemur. Jednooká hrbatá černice proslulá objevem léku na dračí neštovice. Tak to docela záslužná činnost, ne? A kůže. Tu si bereme a jdeme si vytvořit lektvary. Ty se nám budou určitě hodit. Máme rovnou dva. Takže se nemusíme bát o svůj život tak výrazně. Zkusíme to tady, jestli tu najdeme něco. O, tentokrát se průzkum asi vyplatí i na první dobrou. Pokud tam nahoře nebude nějaké zase potřebné zaklínadlo, které zatím nemám. Ale vypadá to, že ne, že tam bude jenom a pouze truhlička, ve které ale čekám kartu. Je tam a dokonce stříbrná a to vypadá na nějakou obojživelnici. Nebo nevím, co to je.
Leverne de Montmorency, vynálezce mnoha lektvarů lásky. Aha, dobře. Spíš vynálezkyně, ne? Nebo nevím, jestli teda byla muž, nevypadalo to úplně. Asi ne, děkuju. Se Zmiozilským a ne u obchodu jí. Jestli moc dobře nerozumí. Ahoj, Hermionko. Hi, Harry. Hi, I found some bicorn horn to add to the potion. Great. I'm still trying to find the location of the next ingredient, but I should have it tracked down soon. In the meantime, I'll go add this to the potion. Dobře, jestli se to tam může vařit třeba dva týdny, než na to dojdeš. Tak budeme soubojovat s Malfoyem, jo? No, jdu na to. Velice rád si něčeho mu přiučím. Jdu za tebou, Ronalde. Ještě jednou to radši zopakuju, říkal jsem to v minulé epizodě, ale zatím průzkum hradu, protože teďka byste mi určitě mohli napsat, že jsem minul několik místností, no třeba tady tuhle jsem našel teď, že? A bude v ní kartička, jo? Ale já si chci nechat průzkum hradu, a tak v ní nebude kartička. Až úplně ke konci, až budu mít všechna kouzla, abych nemusel třeba, abych si neotvíral místnosti a pak zjistil, že v nich potřebuju ještě další kouzlo, bude lepší, když si počkám až do úplného konce. A jdeme do velké síně. Can everyone see me? Can you all hear me? Excellent. I started Dueling Club to train you to defend yourselves. Dueling Club meets every day in the antechamber just outside the Great Hall. In Wizard Dueling, the object of the exercise is to incapacitate your opponent. There are three spells you may use in dueling. Rictus Emperor, which knocks your opponent back and reduces stamina. Mimble Wimble, which prevents your opponent from accurately casting their next spell. Expelliarmus, which reflects spells back onto your opponent. To select a spell, scroll through them by using the space bar or the right mouse button. To cast a selected spell on your opponent, press the left mouse button. You may build up the strength of Rictus Emperor and Mimble Wimble by holding the left mouse button down. Note that potion drinking and jumping during duels are prohibited. A pledge of Bertie Bott's every flavored beans is required to duel. The victor wins the opponent's beans. To challenge a student to a duel, simply walk up to them. If you have enough beans, you will be invited to duel. My assistant, Professor Snape, I am your colleague, not your assistant, has informed me that he knows a tiny bit about dueling and has graciously agreed to monitor the duels. And now for a brief demonstration, Mr. Potter, if you'd like to partner up with Mr. Weasley, I don't think so. Time to split up the dream team, I think. Mr. Malfoy, come over here. Let's see what you can make of the famous Potter. Thrashing, you will be a treat, Potter. No, Mimble Wimble je teda velice hezký název kouzla a mám pocit, že Expelliarmus funguje úplně jinak, ale OK, jdeme bojovat. Jdeme bojovat s Malfoyem. Takhle si teda přehazujeme kouzla, jo? Takže čím díl držím, tím větší ránu dám. Chápu. Tak to bylo rychle teda. To bylo teda hodně rychle. Ja pozor, kobra. Tak to není kobra. What was that? Did Harry just hiss? That couldn't have been. It couldn't be. Not him. You're a parcel mouth, Harry. You can talk to snakes. Why does it matter? It matters, Harry, because being able to talk to snakes was what Salazar Slytherin was famous for. Oh no! Exactly!
Now the whole school's going to think you're his great-great-great-great-grandson or something. But I'm not. Anyway, we'll see you later, Harry. Bye, Harry. Harry lay awake for hours that night, wondering. Could he be a descendant of Salazar Slytherin? I won't be seeing you in Herbology class. I'll be in Moaning Myrtle's bathroom working on the Polyjuice potion. I can't believe Hermione is skipping class. Well, we better get outside to Herbology, Harry. Come on. Takže se asi naučíme pálit keře, když jdeme na bylinkářství. No, tak dozvěděli jsme se to, co všichni my, samozřejmě, kdo máme Harryho Pottera rádi a viděli jsme filmy několikrát a četli knížky, víme, že Harry ovládá hadí jazyk. Což samozřejmě úplně nepřidalo na tom, že by si moc věřil, že je ve správné koleji, protože o tom nějakou dobu pochyboval. No, jsem zvědav, jak nám půjde bylinkářství. Duel byl docela hodně rychlý, tam jsem zváčkl dvakrát levé tlačítko myši a bylo po Malfoyovi. Je fajn, že vás tak hezky jako naučí vaši profesoři bojovat se studenty jenom o fazolky, jenom tak, víte co, přizabíte se o pár fazolek, ale v pohodě. Tak jo, kde máme to bylinkářství? Tady máme skleníček. Ten vypadá hezky. Welcome to second year herbology, everyone. And for those of you who have forgotten, I am Professor Sprout. Let's dig right in, shall we? Today I'll teach you Defindo, the severing charm. Harry Potter, would you like to plant your feet in front of class and be the first to learn the spell? I'd be glad to, Professor Sprout. Taking a leaf from Hermione's book, aren't you? No, tak jdeme se učit, kdyby to bylo trošku jinak vytvarované, bylo by to trošku zprosté, ale takhle je to v pohodě. See the pointer? It's about to move its way around the shape. When the pointer passes directly over the arrow, press the corresponding arrow key. This exercise is in three parts. In each part, you must be accurate in order to progress. Ty se mě ptáš, jestli jsem připravený, ale určitě začnu, aniž by ses... Tak jdeme na to. Tohle je pohodička. Tohle je snad jednodušší, než to bylo v tom prvním díle, kde jste to museli obtahovat. Well done, Harry. You've moved on to the next level of the lesson. 10 points to Gryffindor. Děkuji za další bodíky. Ježišmarja, tohle je nějaké zaplněné. Ale i tak to zvládám, pohoda. Další bodíky. You've completed all of the exercises in top form. 15 points to Gryffindor. You have learnt Defindo, Harry. We've planted a seed of greatness here today. Now let's move on to the Defindo challenge. Už se těším, nemohu se dočkat na tady tuto Defindo challenge. A ta bude určitě příjemnější, protože bude venku na zahrádkách. To my Defindo challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found in a hallway just above you. Jo, to je takhle blízko, já budu obcházet půl kilometru, že? No, nebudu zase poslouchat tady tyto informace, které přeci jenom asi moc dobře známe, tady nic nebude schované, tak jdeme dál rovnou. Tady budou spíš asi jenom fazolky, ale třeba nás to překvapí. Tak ne. Tady máme nějaký krátký čas, se mi zdá celkem. Oproti ostatním, tam jsme začínali snad na 2000 vteřinách nebo kolika. To byla teda hodně neštědrá truhla, ale tahle vypadá, že bude štědřejší, když byla schovaná. Hm. Na fazolky ano, ale kartičky nám zatím nikdo moc rozdávat nechce. Tak. Tady jsou sluneční hodiny. Můžeme tady nahoru se dostat? Někam? Nevypadá to. Tam je průchod, aha.
Takže toto musíme určitě odstranit. Aha, sem musíme dostat Skvorejše, nebo co ty jsi. Já jsem zapomněl, co to je. Tak, a druhý bude určitě na druhé straně takovýto průchod. A teď mě napadlo, když jsem tu zahlédl tyto věci. No jistě. No jistě. Ty mě nech na pokoji, ty potvoro. A co to jako udělalo? Nějak jsem si nevšiml, že by se něco stalo. Jo, tady jsou ještě. Aha. Takhle to je. Tak počkej, jasně. Toto si tady odstraním a jdu se podívat tady do této chodbičky. Tady bude určitě něco zajímavého. Truhla. Dej truhlo. Výborně. Nějaký fanfrpálista, to mě zajímá. Leopoldina Smithwick. První britská čarodějka, která pískala fanfrpálové utkání, jo, takhle, 1910 zemřela. Dobře, dobře, zajímavé je. Zajímavé a rozhodně jsem rád, že jsem tu kartu našel. Tak, počkej. Tebe ale musíme poslat na tady tuhle plošinku, víš? Ty bys nám totiž jinak dělal větší problémy. Ale průchod stěnou už problém nebude, protože už tam stěna není, už tam, nebo teda brána. Už se nám to odemklo. Jo, tak děkuju za info. Nepotřebuju to poslouchat déle než dvě vteřiny. Můžeme jít dál zřejmě. Já vím. Já věřím. Ježíš Maria, toto já mám tak rád, když musím to kouzlo spamovat. Tam se dá jít dolů. A co se tu dá najít dole, když se sem dá jít? Truhla. Ježíš Maria, ty darebáku, pakuj. A toto je docela zajímavý prvek, že tam takhle občas nadspou do té bedny toho protivu a ten vás takhle hezky překvapí. Jo, to můžu hodit, jo? Jakože... A co, a k čemu mi to je, že to můžu po někom hodit? To radši můžu kouzlit, ne? To je jednodušší. Ale můžeme jít dál, takže to důležité se podařilo. Ty zmiz. Jo, tady je 14 hvězd, tak tohle bude asi dlouhý level. Máme tady další kartičku. Mervin Zákeřný. Neznámý středověký čaroděj, nebo neznámá data jeho života. Uznávaný díky svým objevům mnoha nepříjemných úřknutí a zaklínadel, tak ten byl asi hodně velký kamarád. S tím jste se určitě chtěli potkat, teda tím pádem, podle popisu. A tak zase, jestli ty kartičky, teda jestli ty hvězdičky budou umístěvané takhle hezky vedle sebe, že projdete jedněma dveřma a za druhýma je další, tak si myslím, že to nebude zas tak složité, tenhle level. Že tahle hvězda je asi o 5 metrů dál než ta jedna, co byla před ní. Děkuji. Ježíš, to je fakt klasitý zvuk, já jsem na to zapomněl od minula, to nemůžu, nemůžu. Dobrnění nečarovat, to je nepříjemné. Já vím. Tak, tady musíme přeříznout lano. Pochopitelně, že to vyjede první nahoru. A teď nás to hodí dolů. Aha, tak ne. Už jsme v horním patře, aha. Jo, dole se nám otevřel další průchod. Tam se asi dostaneme, předpokládám, taky touhle cestou, že to nebude nějak složité. Přesně tak, pojď sem, žabí kuku, žabí kuk. Výborně, a můžeme pokračovat. Bacha na ty ostny. Jaká konev tady.
Tak ta byla dobře jiná, ale konvičky jsou fajn. Dokonce i tohle s tím jde odstranit. Aha, tak to je fajn. Já jsem myslel, že na to je potřeba ještě nějaké další kouzlo. Není tady něco dole ukryté? Ne. Takže musíme jenom přeskočit na druhou stranu. Šup. Pošlapeme pár pavouků. Jdeme se podívat nahoru. Tohle mám předpokládám asi zhodit. Ne, neměl jsem. Tam se dalo jít nahoru. Aha. Tak bohužel. Aha, tak ne, tak ono se to dá ještě takhle udělat. Tak to je fajn. Kartička. A tahle kartička byla, myslím si, že i v prvním díle. Tak, co máme tady? Aha, dobře. Podíváme se hnedka na kartičku, jenom vyběhnu tady ven. No dobře, no, nevím, co jsem teda udělal tím schozením té kostky. To se asi dozvím až později. Ježišmarja, tady je nebezpečno, já se chci podívat na tu kartu někde v klidu. Pakuj. Tak tam skočím dolů zatím. Jau, to bolelo. Kartičku jsme se chtěli podívat. Ano, je to Urik Podivný ze středověku. Velice výstřední kouzelník, který se mimo jiné proslavil tím, že místo klobouku nosil medúzu. Tak, výborně. Tak už jsme obeznámeni s těmito informacemi a můžeme jít dál. Počkej, to se hýbe, jo? Aha, musím si pospíšit očividně. Dobré. Uspěli jsme. Ježíš, tady jsou ty houby prašivé. Otravné, nechutné, smradlavé. Běžte pryč ode mě, já vás nechci. No to odčarovávat teda nebudu, tam aby akorát vyběhli ti trpajzlici. Pošlapem pár pavouků, to mě celkem baví. Jo, masožravky ještě. Počkej, tebe si veznu. Tak. Fazolky, ale tady tyhle potvory mě teda otravují. Tyhle nemám rád od prvního dílu. A tady je něco nového, tady po mně někdo háže. Něčím speciálně novým. Aha, tady tyhle ty potvory, už to vidím. Nemyslete si, že vás nevidím. Aha, to jsem taky asi neměl si schodit. Tak tam se doskočit nedá, no, to je škoda. Takže asi jsem si zase odsekl jednu cestu, kde by možná něco nahoře bylo ukrytého. Ale někdo z vás mi psal pod minulým videem, že pokud mysnu nějaké kartičky, takže se k ním údajně dostanu právě tím, že si je můžu nakoupit od těch ostatních studentů. Což doufám, že platí, protože pokud ne, tak bohužel se k některým asi už nedostaneme nikdy. Jo, ale takhle to jde. Já si myslím totiž, že tady za tady tímhle bude něco určitě. Přesně tak. Počkej, to vypadá dokonce nějak komplexněji, jako kdybych se měl jít, ale asi ne. Asi ne, je tu jenom hvězda a je tady jenom truhla. A v ní přesně to, co jsem čekal. Tak ukaž, kdo jsi? Blenheim Stolk, 1920 až současnost, nekouzelnický odborník, autor mnoha knih, včetně Čeho si všimnou nekouzelníci a badatel v oboru schopnosti nekouzelníků povšimnout si magie. Tak to je jakože nějaký prostě mudla, jestli jsem to dobře pochopil, nebo nekouzelník je myšleno jakože je to moták. Asi spíš tak ne, že to bude moták. Ten překlad tady asi není nejšťastnější, zřejmě nebyl dělaný jako na míru té hře. Zřejmě to někdo dělal spíš tak jako prostě, aby to bylo česky. Nebo možná je ten
překlad amatérský, to nevím. Ta čeština v té hře popravdě netuším, jestli je od vývojářů přímo. Nebo jestli dělali nějakou oficiální českou verzi, ale asi spíš ano. Tak. Jednoho šnekýňa už jsme se zbavili. Tady už je konec, nebo jak to tady je? Nevypadá to. Ale sem nahoru se dá jít, to vypadá. Ale tu nic není, tak asi tam není potřeba chodit, když tam nic není. Tak, dveře máme volné, takže můžeme asi vyrazit dál, nic dalšího tu nevypadá, že by se to ukrývalo. Tam je hvězda, vidím. Tak, výborně. To se povedlo. Máme jich 10 ze 14, no tak to je pohoda. Tak to se není čeho bát, sem určitě máme jít, takže bych se ještě podíval na druhou stranu. Co se tady ukrývá, aha. Takže Lumo se nám určitě bude na té druhé straně někde hodit, to je víc než jistá věc, si myslím. Nebo dá se někde vyskočit tady? Nemyslím si. Ne, ne. Dolů určitě. Tady do této, těch tunelů. Co ty se tu schováváš? Jo, tady je to čím dál nebezpečnější se mi zdá. Kam nás to vede ta profesorka, ta nevypadala vůbec zákeřně a je to horší než u Snape'a. Žábu chci, pojď sem. Další tajná chodba. Trocha slizu. Další trocha slizu. A další karta. Tahle taky tuším byla v prvním. To je Eladora Ketterich. Čarodějka, která objevila způsob použití Cheiru. Dělá se z toho odvar, myslím, že. Když se téměř udusila po jeho požití a zachránila se poté, kdy pařila hlavu do kbelíku s vodou. Aha. Aha. Vidíte. Málem se zabijete, normálně byste skončili v Darwinově ceně, ale tady za to dostanete kartičku. Jau, on to fakt kouše. Kouše to nebezpečněji než v prvním díle, tam to bylo aspoň docela pomalé tyhle potvory. Tak dej, další kartu. Výborně tohle tady ty karty padají jak na běžícím páse dneska. Lord Stoddard Withers, chovatel létajících koní, takže asi těch abraxaských, kterýma přiletěl ten kočár z Krásnohůlek. To myslím, že byly abraxaští koně, tuším, že se to tak jmenuje. Tak, fazole, save point, to je vždycky příjemná věc. A Lumos. Tady bych si toho vážně nevšiml, děkuji za to, že jste mi to ukázali. A tady jsem úplně na začátku, aha. To vypadá. Teď už se dostaneme za chvilku tam, kam potřebujeme, k té velké hvězdě. Tady tebe zahodíme dolů do té přihrádky, aby se nám otevřely dveře. A jdeme dál. Tady vidím hnedka vlevo tajnou chodbu už teď. Tady to vypadá, že budeme tady tuhle srandu s tímto, no to budeme absolvovat hned několikrát, to vypadá. No. Tak mi ho dejte. No ty už tam spadneš, tebe už se nic nezachrání. A tebe tam budu muset nějak dostat, protože ty jsi tak hloupě otočený, kamaráde. Že to s tebou nebude složité, teda bude složité. No, složité to ani nebylo, spíš to zabere čas. A teďka musíme tady tohodle slizáka dostat tam dolů, protože za to určitě bude nějaká patřičná odměna. Škoda, že to nefunguje jako v souboji, že byste prostě to natlakovali a on by pak doletěl dál ten. Buď krab, nebo tady tenhle ten. Jau.
stříbrná karta, nepadej dolů k němu, on už sežere. Tohle taky tuším, vím, kdo je. Ano. Tadeusz Tarkl, slavný tím, že splodil 7 synů motáků, které pak s odporem proměnil na ješky. Tak to je docela, to věřím, že nasere, no. Když jste kouzelník, chcete syna, abyste měli pokračování kouzelnického rodu a všichni jsou motáci. Ani jeden neumí ani vyčarovat čaj. Uvařit teda pomocí kouzel, to je přesnější, protože jídlo jako takové se vyčarovat nedá, pochopitelně. A tady ještě bedna, takže tady bude určitě něco. Fazole. O, tak dobře. Mr. Potter, you have completed my Divindo challenge. The remaining time now becomes your personal high score. Tak bylo to zase docela úspěšné. Tak jsme na školních pozemcích a protože tu nikdo v okolí není, tak si myslím, že to znamená, že na nás za chvilku z nějakého nejbližšího rohu vyběhne nějaký Ronald Weasley nebo Hermiona Grangerová. Teď záleží, co a kde se nám teď otevřelo. Pomocí toho kouzla. Aha, je tu Ronald. Harry, Hermione told me that you can find the shredded boomslang skin out in the greenhouse. Follow me, Harry. Tak jo, tak já to jdu s tebou najít teda, když mám. Já myslím, že to zvládnem. To Lumos nám teda nic nenašlo, nebo jsem teda nenašel nic já, ale to, na to potom přijdeme až při tom dokonalejším průzkumu. Tak já jdu teda s tebou. Nechci. Here's the greenhouse. It's always so warm in here. Tak a kde to máš? Počkej, já si udělám lektvárky. Dobrý. Jo, počkej, to bude až někde dál, aha. The greenhouse is right inside that door, Harry. I'll watch out for Professor Sprout. Good luck. No, tak to mám radost teda. No tak jdeme prohledat skleník. Ježíš Maria, tak toto bude velice příjemná část, když tyhle potvory tady i chodí. Ježíš Maria, tak to jsem nadšený vyloženě. Ale tak zatím se tomu dalo hezky vyhnout, tak je to dobré. Pokud nebudu muset s těmahle potvorama bojovat, tak nebudu. Nemám je rád. Aha, tak to jsem si pomohl, to jsem si pomohl, Ježíš Mankote. Počkej. Tak tím pádem musím jít sem na tuto stranu. Teda doufám. Tam jsem šel, že jo? Jo. Ježíš, zas to musím obejít. Zas to musím obejít. Pozor, pozor, tohle kouše. Tohle střílí. Tohle smrdí. Tohle, ne, pozor, já chci sežrat tu žábu. Dobré, žába je moje. Vlastně, co řeším žábu, vždyť já mám ty lektvary, pane bože. Tak, ještě to budu muset pootočit, no. Vezmeme si teda určitě lektvárek. Hned je mi líp. A můžeme opět obrat se dotáčet. Předpokládám, že u mého vchodu to... Aha, zůstalo. Počkej, co to je za zvláštní zvuk? Ne. To znělo, jak kdyby se tady něco třpitilo, ale... Asi se mi to jen zdálo, ale tohle už je ta správná cesta s knížkou. To se mi líbí.
Tak, tady to vypadá, jako bych tu neměl být, což je asi značka toho, že jsem tu správně. Já vím, trochu to bolí, Harry, ale bude to rychlejší, než se tady otravovat se vším, co se tady dá ničit. A pozor, pavouček. Nějaký větší, akromantulka nějaká, příjemná. Ta nevím teda, kde se vzala, jako tady, v bradavicích, když nikdo ani neví, že jsou v zapovězeném lese, ale OK. Dobře, v pohodě, ahoj. Ty taky pakuj. Potvory jedny. Tak teďka tady máme zase tyhle ty darebáky. Tak, do skleníku se už očividně dostaneme. To je dobře. Ještě se jdu podívat tady na druhou stranu, jestli tady není něco schované, ale vypadá to, že ne. Ještě teda nahle... A, je tady něco, je tady něco. Udělal bych chybu, kdybych sem nešel, protože tady určitě bude kartička. Že jo. Že jo? No tak, to jste mě zklamali. To já jdu pryč. Tady je ještě jeden tenhle darebák, toho se zbavíme. Dostali jsme kůru. Kůrolezovu kůru. A jdeme dolů tady. Radši první zase pootvíráme truhly. Co kdyby náhodou. Přesně tak. Tohle taky myslím kartička i z jedničky. A tady něco ještě? Ne, tady už je jenom přísada do lektvaru, tak tu si vemem a jdem se podívat na kartu. Tillytoke. Merlinův řád první třídy získala za záchranu životu nekouzelníku během události v Ilfracombe roku 1932, kdy se na pláž plnou lidí přihnal drak. No tak to nepotěší určitě. Tak a máme přísady. Máme přísady, můžeme míchat mnoholičný lektvar, asi to vypadá. Že jo? Hey Hermione, I found a bunch of shredded boomslang skin for the polyjuice potion. That's great, Harry. I'll go add it to the potion right now. The weekly ass point ceremony is starting soon. You remember where it is, don't you? No já si to moc dobře pamatuju, ale půjdu se tam podívat rozhodně až v příští epizodě Harryho Pottera. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, tak budu velice rád, pokud tady dáte like a budete odebírat tento kanál. A mezi tím, než vyjde příští epizoda, se klidně můžete podívat na další díl Magických sedmiček, nebo Potterovy hodinky, a nebo na nějaké moje jiná videa, které tady najdete. Zatím se s vámi loučím a ahoj.